Můžeš. Mám tu 10 bebe sušenek a musím je sníst. Musím je sníst a nesmím se k tomu napít. Už nemůžu. Už to nedám. Jak vidíte, nedá jsem to. A tohle to natáčím kvůli kamarádům. Tohleto video totiž natáčím jenom kvůli kamarádům, abych mohla... Pardon. Abych jako mohla natáčet, abych jim mohla ukázat svoje videa. Takže čau!